Jazzovou skladbou zahranou na klavír, aniž by potřebovala brýle, vítala ve svém bytě gratulanty paní Vlasta Šumová, která v minulých dnech oslavila 100. narozeniny a stala se tak nejstarší obyvatelkou Litoměřic. Poblahopřát k významnému a pozoruhodnému jubileu jí přišli starosta města Ladislav Chlupáč, vedoucí odboru sociálních věcí a zdravotnictví městského úřadu Renáta Jurková, zástupkyně okresní správy sociálního zabezpečení nebo ředitelka základní umělecké školy Dominika Valešková. Na 100 let vitální stařenka rozhodně nevypadá a těší se až neuvěřitelné fyzické i duševní svěžesti. Vlasta Šumová se narodila v Židovicích na Roudnicku, ale většinu života prožila v Litoměřicích, kde je desítky, ale spíše stovky dnes již dospělých dětí znají jako učitelku hudby. V Litoměřické základní umělecké škole totiž vyučovala hru na klavír 40 let. Ačkoliv jí vlastní děti osud nedopřál, měla jich okolo sebe vždy nespočet a dodnes se s mnohými z nich ráda vídá. Recept na dlouhověkost prý nezná, její přátelé však přičítají vysoký věk optimismu a dobré náladě, kterou kolem sebe paní Vlasta Šumová po celý život šíří. Přejme jí, aby tomu tak bylo i nadále. Ke gratulantům se připojuje i Litoměřická televize.